O můj bože, je, jo, skoro ráno. To mi nevychádza. Já jsem trošku unavený, možná bych šel radši spát, ale jelikož jsem dostal speciální nabídku od jednoho kamaráda, který je, jo, hacker, je to strašný říkat, já to v ruce nemám, takže FBI prosím na mě ne. Každopádně, tady jsem člověk mi nedávno nabídl spolupráci. Nabídl ve spolupráci konkrétně s e-shopem, na kterým prodávají kradený účty. Lidi, já bych chtěl předem říct, rozhodně takový účty nekupujte, jo, protože já vám ukážu, jak ty účty dobrý vypadají. Já jsem si nějaký tady jistý kradený účty dokázal sehnat, protože jo, jeden týpek prostě si je koupil a já jsem si řekl, že mě nenapadá nic lepšího, než se mě podívat. Každopádně chtěl bych říct, rozhodně tady jistý účty nekupujte, protože já vám schválně se teda ozvu, tady jistý účty ještě existují, každopádně nebudu nějak zdržovat. Mám tady první účet, já ho asi úplně nebudu ukazovat, anebo to je on, jmenuje se Joseph the Barber, já nevím, jestli to je ani barber nebo ne, ale každopádně to je jeho účet. Tady napsaný, že je starter, protože tady jste nějaký horší účet, který koupil. Každopádně tam mám víc účtů, pojďme se na víc účtů, já je zkusím zhodnotit a říct vám, proč byste si rozhodně nikdy měli kupovat účty. Já to taky nedělám, nedělejte to ani vy, každý to dělá z blbej a já vám tady ukážu, jak taková blbost vypadá, protože dostal jsem možnost se na tady ty účty i přihlásit. Jo, tady vidíte account safety, to znamená jenom první věc, to je dost naprd, jo. Koukneme se na Fortnite, jak to vypadá. Už jenom podle samotného tady z toho upozornění můžete zjistit, že tady ty účty nejsou úplně bezpečný, protože oni nejsou ověřený, jo. To tady se zpráva konkrétně říká, že ten e-mail nebyl ověřený, což znamená, že někdo, kdo tady ten účet vlastní, se nepřihlásil ani na e-mail. Je to prostě cracklej účet, je to hacknutý účet a schválně se koukneme, jestli vůbec za ním není ban, protože reálně většina tady z těch účtů už má dávno ban, protože jakmile jsou hacknutý nebo přeprodávaný, tak dostane instantně ban. The Barber Joe, OK, těžko říct, jestli je barber nebo ne. Teď schválně uvidíme, co na takovýchhle účtech je. Tohle se reálně nově hacknutý účet, protože tady je tady ten nový skin, WTF, koho má v item shopu, nikoho, tak to rychle napravím, jo, tady máte. Nemáš zač, nemá battle pass, fajn, koukneme se sem a jo, jediný co tady je tohle, tady vážně nic jinýho není. A já jenom těžko doufám, že tady je odstraněná karta, protože pokud tady je karta, tak to není dobrý, kámo. Já jenom se tak kouknu na rychlovku, každopádně jo, mám pocit, že dnes tam nebude. Uf, díky bohu, není tady nic, nemám k tomu co říct, jo, reálně. OK, má nějaký vrepy. Má v rapy od Travis Scotta, tady jste mám pocit Travis Scotta z toho eventu nebo z nějakého emoji eventu, něco takového. Tady to je, OK, tady se docela pěkný rap náhodou. Každopádně v rapy tady nejsou nějak velký. Emoty, call me tady jenom, default dance. Já upřímně nevím, jo. Já nechci říkat, že to je špatný, ale není to dobrý. Není to dobrý. Tady jsem učil hodně špatný. Je hodně tragický. Jediný, co je dobrý, je to, že má v item shopu můj kód, díky bohu, protože jinak by bylo hodně špatný. OK, za malou chvilku bych měl dostat další účet každopádně. Já bych vám chtěl vysvětlit, jak tady to hackování funguje. Funguje to na tom principu, že většinou nemáte two-way factor authorization, což mimochodem znamená v překladu dvoufázový ověření. Tady to může být jak e-mailem, tak SMS-kou. A já bych jenom chtěl říct, že tady se dobrý stát nejen na Fortnite, ale i na další sociální sítě, jako například Facebook a tak. Já mám na další účet, tady se je nfrederico33gmail, znamená to. Mimochodem, koho by tady se účet zajímal, já to nebudu měnit, protože pravděpodobně schválně se můžete takom přihlásit. Ale mám takový pocit, že tady ty účty už ani nebudou fungovat. Jo, jsem friend requestu, tady jsem typek byl asi hodně populární ve škole. Každopádně friendy má nějaký, má 87 friendů online, to má i dokonce víc než já. No, dáme si vrhnout Fortnite. Mě by zajímalo, jestli ty lidi byli tak líní a mají tam fakticky jenom fony, nebo tam mají i jiný hry. Later. Oh, mají i GTAčko, to je dobře. Nice. OK, už jsem to tady načítá pěkně. Tak jsem si dělal, co je na tady s tom účtu, protože jo, tady ty účty, jak říkám, jsou hrozně jednoduchý na hacknutí a reálně si myslím, že se jich hacknout během pár minut, takže prosím, pokud nepoužíváte tu factor authentication, tak hrozně použijte. Každopádně, tady jsem už má zajímavý skin WTF level 17, což znamená, že tuhle skin tady zase někdo hrál, mimochodem starter pack tady není koupený, legends pack taky ne. Battle pass, každopádně support creator, jo, dneska budu mít hodně supporterů, díky bohu. Jdeme se do lockeru. Ou, tohle je docela lepší, tady je season 6. Nevím, chodem je, tohle je season 6, to je hodně hustý, tady je pětka dokonce myslím, tady je 104, ne, to jsou všechno pětky, OK. Je tady každopádně, tady jsem, ukáž, tady, ne, nemá to tři barvy, takže to není úplně OG. Každopádně tady starter pack ze season 4, to je dost hustý, drift je z pětky, tady je, nevím odkud je, prosím vás, co to sakra, kdo tady ten skin vůbec si koupil, tohle to není z battle pass, tohle jste, si jste si museli koupit, mám takový pocit, a je fakt odporný ten skin, to je hrozný skin. Brr. To je to hustý. Tohle je taky hrozný skin, co to je? Každopádně mám glider z téhle sezony a Travis Scott glider, to je dost dobrý. Kámo, proč jsi nechal hacknout, what the fuck, vysvětli mi to. Nevím. Tohle je zrovna docela v pohodě účet, jako. Tohle nemám ani já na svém účtě, protože jsem neudělal season 6 battle pass. Oh. Tady jsem tím, jak to má a hackli mu účet, what the fuck, kámo. Má i klauna, ne, kámo. Proč mám klauna já, what the fuck, já jsem takový klaun jako sám, jo. Dokonce i toaletní papír má, to je úžasný umění. Schválně se koukneme, jestli tady musí tady kupat V-Bucksy za něčí kartu nebo ne. Já to samozřejmě nebudu dělat, ale jenom mi to zajímá. Oh shit, kámo, ten týpek se tady nechal kartu. Tohle to je hodně špatný. Oh ne, on tady má kartu, kámo, já takhle můžu koupit kolik V-Bucksů budu chtít a utratím mu to jeho peníze.
Tohle je fakt hodně špatný, kamaráde. Já ti nechci kecat, ale tohle je. To je hodně špatný, jo. To je hrozný, kámo. Proč máš kartu? Já bych jenom chtěl říct, že ten člověk, který mi posílal, jestli už tak nekrekuje účty. OK, on to jenom nějak tak přeprodává v Česku, nevím, tak něco, což taky ti pravidlům, takže tak se rozhodně nedělejte, já ho v tom jakkoliv nepodporuju. Pouze vám chci ukázat, proč byste měli používat two factor authorization, protože to je fakt úžasný a jo, nestane se, že vám někdo ukradne skin. Fajn, mám tady poslední účet. Tady jsem týpek má 35 friend requestů. Kámo, kdo všechno tady ten účet vlastnil? Buba. Mimochodem jmenuje se XXKiller5077, to je dost jako strašidelný jméno, jo, já se docela bojím tady z těch drsných jmen. Já těše doufám, že tady se nebude zase nějaký ňouma, co jsem nechal kreditní kartu, protože tady to je fakt nepříjemný. Ono vám nevrátí za ty pak si peníze, potom když se koupíte a uplatníte, chápete? Fajn, měl by to být jeden z těch lepších účtů, potom mám dá ještě poslední a ten prej je hodně dobrý, ale já nevím, jo, já se toho trošku bojím. OK, jméno je fakticky XXKiller507, jo, skvělý jméno, originalita. Tenhle člověk ale tryhardil. On má vše zabil v této sezóně, kámo. To mám já. Majdu invited ho do hry user F9981E9E40. Chudák, ten taky asi přišel účet. Item shop. Kód není, tak nebudu se ojebat o supportéry, viď? Každý, kdo mě chce podpořit, tak mě můžeš, jo? Je to zdarma. Má je zase item shopu, tady jsem klučina, nemá žádný peky. Má battle pass a z tohohle nic. Nemám peníze! O, to jsem čekal, že trošku víc, no, dobře. 12 seconds later. Oh, š... Kámo, ten týpe... Mám pocit, že ten týpek se snaží dostat na ten účet zpátky. Tak já jdu. To je trošku průser, s tím jsem kapičku nepočítal. To jak jednoduše ti můžou hacknout účet, ty kráso, to je strašně, já se úplně takom bojím, že taky někdo hacknul účet. Je to úplně creepy, jo, ale je to tak. Jako když už jsem u toho, tak to zkusím ještě jednou, sakra, ale mám pocit, že ten týpek si instantně bude dát dvoufázový ověření. To jak musí jít nechutný pocit, když se ti někdo přihlásí na účet, ty kráso. Locker, co máš lockeru, prosím tě. Ty kráso, má Blaze, Lava Series, mají tohle stop. To je perfektní, nemá jinak nic zajímavý. Ho nehra nějak dlouho. Schválně, už měl item shop nebo ne? Mám tam ještě svůj kód? Let's go, mám tam svůj kód, tak to je parádní. Damn, that's crazy. Já tě asi nějak nebudu buzerovat, jenom se kouknu, máš tady kartu nebo ne, kámo. Mě to jenom zajímá, jestli seš ten typ člověka nebo ne. A já mám pocit, že tady ten typ už je zpátky na svém účtě. No, já ho nebudu nějak prudit, jo, já ten účet stejně nechci, ale jenom vám jsem chtěl ukázat, jak jednoduše se tady sakra získat Fortnite účty. Já prosím, odhlásit se. OK, to, že nás teďko někdo vykopl z účtu, na to prosím zapomeňte, OK. Já zkusím si napsat ještě o poslední, který by měl být fakt dobrý. A mám pocit, že by to mělo být snad v pohodě, protože reálně, jo, má na něm být snad 20 skinů, dokonce nějaký fakt rare skiny. OK, tady ten účet už by snad měl fungovat. Fajn, tady ten účet se jmenuje Chaveta, já nevím, co to je, jo. OK, už jsem to zapíná, tak schválně. Co na už tu Chaveta, to je fakt divný jméno, to je nějaký holčičí jméno, doufám, že ne, kam se nechala holka skemnout, tak je to fakt smutný. Battle Pass level 3, jo, kdo sakra má level 3 v sezóně 4, kámo, po měsíci skoro sezóny. Ouš! Počkej, tenhle skin je dost rare, tenhle skin je fakt jako dost, tady se z toho modu, já vím přesně, z jakého modu to je. Kámo, tak tenhle účet je dost rare. Tenhle účet je fakt hodně rare. O můj bože, je tady něco, co zvyšuje ještě cenu účtu? Já myslím, že jo. Support the creator, mr, buba 99, let's go. Skoro jsem na to zapomněl. Já nevím, je tady 400 V-Bucksů, jo, tady už není co. Já si možná koupím jenom tady stop. Těžko říct, koupím si to prostě, podpořím si oblíbenýho tvůrce. Jako upřímně, je to dost dobrý, na to, že to jsou jenom debilní hacknutý účty, tak je to dost pohodě. Každopádně, já bych chtěl předem říct, tady to není nabádání k nějakému hackování účtu, ani kupování hacknutých účtů, nedělej to, tady ty uši do pár dnů zmizej. Jsou to dost pěkný uši, minimálně tady ty skiny mají fakt velkou hodnotu, tady ten mají strašnou hodnotu. Každopádně, jo, to je úplně všechno pro tady to video, nezapomeň dát like a odběr se dnečkem, 10 000 lajků, udělám druhý díl a zkusím se na rare hacknutý účty ze sezóny 1, chapter 1. Každopádně Instagram tady dejte všichni follow, děkuju moc, mějte se, zatím čau.